na koleji první nastupujte do osobního vlaku číslo 25626 společnosti České dráhy linky S22 ve směru Lysá nad Labem, pravidelný odjezd 13 hodin 14 minut. Na koleji první ukončete nástup do osobního vlaku číslo 25626 společnosti České dráhy linky S22 ve směru Lysá nad Labem, pravidelný odjezd 13 hodin 14 minut. Vlak je připraven k odjezdu.